Jsme zpátky tady. S klukama je to tady docela zábavný, takže jsem úplně zapomněla teď, co je ve scénáři, ale samozřejmě mi to připomnělo tady ty krásné věcičky, co tady máme před náma. Půjde samozřejmě opět o Instax Mini 9. My už jsme říkali minule s Koťákem, že je máme. Ano. Já teda přímo tu devítku. A myslím, že modrou. Mám modrou. Ty máš jiný, ale využíváme to a jsme s tím spokojení. Já jsem úplně spokojený. Je to prostě taková věc, kterou si. My jsme totiž řešili téma, a to je jenom, jestli mi dáte kluci zapravdu. My jsme řešili téma, že já mám třeba hard disk, na něm mám prostě miliardy fotek, gigafotek a vlastně nikdy se na ně nekoukám. Ale když máš album a vylezete ti takováhle fotka reálně, tak pak jako to ukazuješ. A já to mám třeba doma někam píchtý. Souhlasíte se mnou s tímhle názorem? Díky. Co máte dělat? S tím se nedá, než jako nedá nesouhlasit. No. Kluci souhlasí a souhlasili by třeba, nebo chtěli by i soutěžit, kdyby mohli, ale vy můžete soutěžit, samozřejmě stále využíváme toho už teď už legendárního hashtagu, bych řekla, Očko Instax Team. A mentorem tohohle týdne je Ondra Havel, náš kolega, který si vymyslel samozřejmě poklidný vánoční téma a je to vánoční atmosféra radostné chvíle. Já už jsem tu jeho fotku viděla, je to moc hezký. Tak nafoťte něco tady v tom tématu, prostě cokoliv, co pro vás znamená vánoční atmosféra, dejte si hashtag Očko Instax Team a můžete jednu mini devítku vyhrát. No my máme teda úplně nádhernou fotku tady s klukama, musím říct, jako co? Už se vybarvuje. Co, hele, mrkněte. Tak počkej, teď ti neviděl jestli nikdo. Si podělal, jestli jsem tam mrkl nebo ne. Já jsem si myslel, že jsi dobrý. A tam vypadá jako podnikatel trošku. A tak seš, ne? Prodejce. No to je podnikatel. Je to právník. Prodejce uchul. Já jsem takový prodejce kaprů tady, no. No, každopádně, milí diváci, aby jsme vás dokázali trochu navíst, protože originalitě se meze nekladou a my bychom chtěli, nebo hlavně vy máte za úkol i Ondru zaujmout, protože Ondra bude pak vybírat vítěze, tak my vám ukážeme, jak to pojmul Ondra, jo? No, takový klišé klasický. Takový klišé, prostě. Ale tohle to zvládnete jako levou zadní. Jo. To, co tam vytvořil Ondra, to zvládnete levou zadní. No, výborně. Kluci, fotíte se rádi? Na cokoliv jste takový, jakože... My když jsme si dělali tady tu fotku, tak jste byli takový, já jsem mrknula to a ještě jednou. Tady Michael je jaký náš specialista. Tak, to je model, prostě. Jo, že jo, já jsem... No. Jo, to je náš model. Tak vypadá, že jak... No jasný. My tady se Simonem máme problémy s nadváhou, takže my se neradili. Máte všichni, jo? No Michael nemá já taky mám taky. Já mám problémy spíš s jídlem, než s nadváhou. Hele, když jsme u těch fotek, co ty vaše sociální sítě, jako, kde se teda promujete? Vy teďka nepotřebujete, protože vás je všude až, ale kde vás můžeme vidět? Já si myslím, že jako to potřebujeme a že vlastně jako na tom Instači to strašně vyletělo, i ten Facebook, že si Instač vyletěl na dvojnásobek, ale my se furt bavíme jako v rámci sociálních sítích jako o srandovních číslech, si myslím, tam má 13 tisíc třeba, my jsme jako nebyli moc na těch sociálních sítích, já třeba nemám ani svůj Instagram, jsem prostě jako divný týpek asi a vlastně jako jsme rádi a začali jsme s tím fungovat trošku, ne? Ten tak ne divnej, máš rád svůj život prostě, víš? Že furt do toho mobilu, ono to krade. No každopádně Instagram je Miraj Music, jestli se nepletu, tam vás najdou a na Facebooku je to... Kapela Miraj. No vidíte, žádný záludnosti na vás nečeká, koukejte, ale dáváte tam prostě kdy, kde, jak jsou koncerty a tak, takovýhle věci. No, tak to tam najdete. Ano, my si možná ještě v příštím vstupu trošku Instax připomeneme, mohli bychom i na naší zeď tady, říkáme tomu zeď Slávy, ale jsme tam i my dva, takže to asi žádná zeď Slávy není, nebo? Ježiš, ty se nevím, jak urazíš. No ne, já nevím, jak mám povědět, no. No nic jako ženská. Prostě nalepíme naší novou fotku z Instax Mini 9 na naší zeď Slávy a ty si dám nějakou písničku, jo? Tak pojď ty. No, Malinko. Prosím, zahrajte Evičky Farnej Bumerang pre Alexandru a moderátorom děkujem. Je to je i pro nás, pre nás. Jasné, kočko. Tak přátelé, my se tě zrovna rovnáme do záběru, abyste nás všechny dobře viděli. Stále s námi ve studiu kapela Miraj, jsme za to rádi, ale teďka si jdeme vyhodnotit soutěž o Instax, náš oblíbený. Jak to dopadlo? Dopadlo to tak, no to ještě nevíme, jak to dopadlo. A jo, hele, co dělá? Ondra Havel v pondělí, mám pocit, že si to prostě v Mixer Show jako vyhodnotí, on to vybere a někdo, kdo bude moderovat Mixer Show v pondělí, Čili vůbec se neflákejte, my tady vlastně v pondělí budeme společně, takže to vlastně budeme vyhodnocovat my, takže ještě jednou Očko Instax Team, vytvořte nějakou kreativní vánoční fotku, nazdílejte je s tímhletím hashtagem, Ondra si to prohlídne, my to v pondělí tady vyhodnotíme a vy máte možnost získat tyhle ty krásné věci právě od Fujifilm Instax. Tak ano, jo, teďka jdeme zprátky k vám. Zprátky, krásná věc i to, že kapela Miraj jede tour příští rok, jarní, pokud se nepletu. Bude to v březnu. A je to tour společná s klukama z Poetiky. A vlastně jako je to strašně super teď, protože nám volají z klubu, že už je skoro plno. Takže vlastně jako i ti slavíci za to můžou. Z jakýho klubu mám volat?
Třeba z Ostravy. Barákům, barákům nám volali. Mm-hmm. A tam budeme hrát taky jako v tom březnu. A jako vypadá to slibně. Tak my jsme si vlastně s poetikou o tom jsme se tady bavili a pak se to tu posunulo. Je to jo, tak? No. On se správně a teď je to prostě na jaře. Jo, a bude, hrajeme vlastně ta největší města Ostrava, Praha, bude vlastně Lucerna, budou České Budějovice, bude Plzeň, bude ta Ostrava, bude Krnov dokonce, bude Velké Meziříčí a... Prostě největší český města, Krnov. Velké Meziříčí, Ale když jsme u těch největších českých měst, tak to Lucerna Music Bar, ten koncert, ten poslední, co jste tam měli, tak všichni jako úplně byli z toho nadšený, vy asi taky ne? My taky, no. Byl to, to bylo jako wow. Tak možná i tím podtextem toho koncertu, že byl věnovaný vlastně té Denči a byla tam spousta takových jako... věcí, nějaká chemie tam proběhla. Jo. Že to bylo jako, pro mě to byl největší koncertní zážitek, co se jako našeho koncertu týče ever. Jo. Já si pamatuju, že když jsme tady měli poetiku minule, já nevím, jestli si to pamatuješ, tak jsme si dělali hroznou srandu z toho, že jedu na turné, ale říkali, že jsou kluci předskokaní. No, a oni jako jsem do toho nechtěl, ale pak to nakonec řekli, jako, že to byla sranda a tak. Tak jste lepší, vy nebo oni? My jsme jich předkapela, kluci prostě makají a jsou lepší. No. A znáte se dlouho třeba? My se známe třeba dva roky asi. Roky. Rok a půl, tak nějak. No. Na večírku jsme se poznali. Ale nejste si tam, nejste před kapelou ani jedna kapela, že jo? Jste jako, jdete tam... Je to taková partnerská tour. 50-50. Jo, takhle, až partnerská. Skoro 50-50. Až partnerská, a kdo s kým tam přímo? Já jsem takový jako s Edou partner a tady jako kluci jak kdy. Partnera nějaký. Jo, jakože bubeník, bubeníko je prostě frontman, frontman, rozumím. No, jako já to mám to baskytaristu. Ale mě mají basáka, no. Tak jenom koukáš na ně? No hele, kluci, a dobře, a dáváte něco, neříkala nám náhodou poetika, že si něco nedáte spolu jako? Nějaký určitě, song? Už je to jako mixnem. Jestli budou hodní, tak jim půjčíme třeba Simona, když budeme hodní my, tak třeba Eda jako můj partner, tak zarepíkuje, že ho s náma něco. Zarepíkuje. A tak. Tak já budu taky hodný, půjčím Fancy, co? Já to bys byl moc hodný. Tak já přijedu, kluci, tak, ale jenom do backstage. Tak a my si dáme něco pro Aničku, zahrajte prosím 50 Seconds of Summer, Amnézia, děkuju moc, Anička, Aničku zastavíme, proč? No asi protože chce se poslechnout písničku, ne? No tak jo, Mixer Show.